Tohle bude nejrychlejší rychlovka v mém životě. Tato dáma je polsterka, ta je ta, co sedí na hlasových síních a kontroluje. Už to dělá 20 roků. Co se stalo? A zase se vracíme do firmy Dominion, který vytvořili ty měřící stroje, ty fotokopíráky, ty skanery, ale taky, a to je novinka, tyhle lidi mají takové iPady. Tomu se jmenuje Polpad, hlasovací tablet. A tam jsou všelijaké informace na tom tabletu. A zkrátka tahle dáma sděluje, že tam byla chyba a to bylo něco podobného, jako že ona byla v Brně a všichni, co přišli hlasovat v Brně, jí to bylo potvrzené na tom polpadu, na tom tabletu. Jenomže ten polpad jí říkal, ty nejsi v Brně, ty jsi v Praze. Takže tam byla softwarová chyba. A teďka si poslechněte, co se stalo. Tohle je neuvěřitelné. Tohle akorát probíhá živě, teďka je skoro 11 hodin ve čtvrtek. A tohle je vyslýchání republikánské, senát v Georgii, komise, vyslýchají svědky. A volby USA zkrátka byly ukradené přes, ne přes Rusko, ne přes Čínu, ne přes Facebook, přes skurvenou připojení na internet. Tohle si teďka poslechnete. Budu se snažit přeložit, co nejlépe umím. When the text finally came in to remedy this problem, když dojel text, aby se tento problém spravil, with the use of the internet got s použití internetu, hold of Dominion, protože já jsem zavolala Dominion in Denver, v Denveru, and they were able to reprogram those. Oni byli schopni reprogramovat ty. V tomto případě ty se baví o těch tabletách. But I think on a different, so that they went for my poll. I think on a different level. Ale já si myslím na jiným stupni. And I can't. A já nemůžu. I'm not even going to speculate on the mobile units. Nebudu ani o tom myslet. Nechci ani o tom spekulovat. May I continue? Můžu pokračovat a tento nemůže věřit jeho uši, co teďka slyšel. To je jeden z té komise, co vyslýchají svědky, kteří byli inspektoři, kteří byli voliči, všichni ti, co se snaží dokázat, že americké volby byl největší podvod od co Nixon neudělal ohledně Watergate. Takže tento nemůže věřit jeho uši. So I thought that I understood that. Já si myslím, že jsem rozuměl. The voting system. Že Dominion hlasovací systém was separated. Byl rozdělený from the world by an air gap. Od světa s duchovou mezerou. Jo, to znamená, že nebyl připojený drátama. They're not connected to the internet. Že nejsou připojení na internet nebo přes internet. What I thought I heard you say is to, co si myslím, že jsem akorát slyšel, že vy jste řekla, you were able to contact Dominion. They were, že jste byla schopná kontaktovat Dominion, able to fix the problem. A oni byli schopni spravit ten problém. That indicates to me that somehow they're able to communicate with the device that you have. Yes, sir. Jo, tento akorát objevil horkou vodu. On potom říká, to mě indikuje, nebo z tohohle já rozumím, že oni jsou nějak schopní spravit ten stroj, co vy používáte, přes internet. They were, and to, ano, oni byli. Give you an example, the way I am not a tech person, but the dám vám příklad, já nejsem technický člověk, ale best way I can explain it to you is when something happens with my phone that I can't, I have an iPhone or something. Nejlepší, jak já vám to můžu vysvětlit, je, když se něco stane s mojím telefonem, já mám iPhone. Something happens with my Apple computer. Jestli se něco stane s mojím Apple počítačem, where I need additional assistance with, kde já potřebuji další pomoc od někoho, I call up Apple. Já zavolám Apple. And I say, you know, this is what's happening, and they. A já jim řeknu, tohle se co se děje. Do I have permission to take over your computer? A oni řeknou, můžu prosím vás ovládat váš počítač. Jo, že jim dáte svolení a oni přes TeamViewer nebo jiné software se připojou. Na vzdálku na její Apple computer. And of course I give them the permission to do that because a samozřejmě já jim dám svolení, aby to udělali. I want it fixed. Protože chci, aby to bylo upravené, spravené. That was the exact same thing I had. To byla ta stejná úplně věc. Give them permission. Ona se teďka baví o Dominion, ty, co můžou kontrolovat přes software ty volící tablety, a nejenom i ty skanery, že ona jim musela dát teda to svolení to take over my polpad. Převzít můj polpad, můj tablet, jako začít ho ovládat na vzdálenost přes internet z Denveru, so that they could reprogram it from, aby to mohli reprogramovat Adams Park to
SSO2 A and B, which is at West Balding Drive Elementary. Aby tam zkrátka mohli spravit tu chybu systémovou, kde ten pádí hlásil špatnou adresu. Tohle je neuvěřitelné.